Takže čau, já tě vítám u dalšího farmlogu. Dneska tady máme opět čištění cesty, ale trošku jiným způsobem. Mám před sebou smeták, nebo kartáč, nebo koště, říkejte tomu, jak chcete. Mám to zase na manipulátoru John Deere 3420. Ten kartáč je stejně široký jako nakladáč. Na druhý straně je o trošku širší, takže to vychází krásně, že já jdu pozameteným. No, co se týče ovládání, tak bohužel John Deere neumí stálej tlak, takže musím takhle podržet joystick. Tím pádem jakoby mám zapnutou hydrauliku. Tamhle vepředu jsou vidět dvě hadice, které jdou do toho koštěte. A pohání hydromotor, který dáme na boku. Pak, když se chcete, to koště pak ještě ukážu zvenku. To vidíte. To je něco trošku jiného. Vím, že Tomáš 32 HD, tak ten zametal s koštětem za traktorem, nebo se smetákem za traktorem. Tak tady je to zase trošku ještě jinačí. Jak to, ten smeták jakoby je v plovoucí poloze. Má možnost zhýbat se nahoru a dolů. Taky si ukážeme, jak je to tam řešený. Jezdím s tím na dvojku, na rychlost. Vychází to, já nevím, no. To vidíte sami. Chůze krokem taková jako. Rychlost chůze, no, zhruba. Vyvážíme digestát. Teda kolega vyváží digestát. Máme posledních pár dní před termínem, kdy je konec možnosti aplikace digestátu. Vy to na to video uvidíte asi až později, protože mám ještě něco přetočeného. Uvidíme, jak to bude vycházet. Každopádně ještě bude nějaký vlog z 8530, kam nevím, jak to bude vycházet. Co vydám dřív, co vydám potom, takže nevím, kdy tady to video uvidíte vy. No, digestát se rovnou zavodává. Jezdí Peťa s Osumerkem a s Kvivoněm, s Pluhem. Teda s Gregorym Besson. Kvivoň to jsem zase splet, protože to je podrejvák, s tím jsem jezdil já. A pluch je Gregory Besson, nebo Gregorie, nebo jak se držte, nevím. 8 radlic. Podívám se pak i nějaký záběry z dronu. Mám tady nějaký timelapse natočený z toho čištění silnice nebo cesty. Se teda je to sice opuštěný konec, tady to končí. Tady prostě někde něco. Tady dole. A tady máme dálnici na Prahu. Karlovy Vary Praha. A ta se něco tady končí, nikam to nevede, ale zase, aby nebyly nějaký problémy, tak se to zametá. Tak ještě k tomu smetáku vepředu, tak to má vepředu takový kaslík, do kterého to ten kartáč nametá. Ten se vždycky musí vysypat. Tady je k tomu kabel vepředu. Na výložníku je to napojený na konektorce k pracovnímu světlu. Takže já si teďko tady dojedu na konec té cesty, takže tady už je pěkná hromada té hlíny. Takže není to první den, co tady také zametám. Tak, zvednem si to. Najdem si k tý hromadě, trošku se vytáhne výložník a nesmíme moc kvůli tomu kabelu. Tady dole si přepnu, zapnu si jakoby pracovní světla, tím se mi to vepředu přepne. A na joysticku dám tady to spodní tlačítko, ono se to vyklopí, lína se z toho vysype. Musím ještě taky většinou zakvedla, trošku projeta tam drží. A zase horním tlačítkem to zavřu. Přepnu si zpátky, vypnu si jakoby ty pracovní světla. Tím se to přehodí zpátky na kartáč. Vidíte, že se to otáčí. Tím si couvnem. Kam pak si to koště popíšem ještě zvenku.
třeba můžete vidět, jak se hýbe to rameno, ale ten smeták jede furt po zemi. To má to nějakou možnost výkyvu. Takže nějaký překonání jako nerovností s tímhletím není úplně problém. A zase nějaký auto. Oni se mezi dáme dozadu pod most. Dělá takový nekalý věci občas. Neříkám, že zrovna tenhle, ale to tady dost častý. A nebo tam je druhá možnost, že tam naváží bordel. Bo jsou to prasata. No. Jak teda tady to budou poslední nějaký polní práce. Dovozit ten digestát. Zamorat ho. Tady to je poslední pole, co se bude dělat. Máme hotovo. Jo, teda aspoň si to myslím, že to tak je. Ale třeba jak máme to GCBčko na bioplince, ten manipulátor, tak ten prej umí stálej tlak, že prostě člověk začne tam nějaký tlačítko zmáčknout a že to furt točí samo tím kartáčem. Tady to prostě takhle musím furt držet ten tím palcem, abych měl puštěnou tu hydrauliku. Což teda na jednu stranu je to, to nevadí, ale na druhou stranu, když s tím pak člověk jezdí celý den, tak ten palec už pak jako docela cítí. Na rovinu, to je jako je pak už znát, když také celou dobu prostě držím palcem joystick, to tlačítko. Tu silnici beru také na třikrát. Od jednoho kraje, od druhého kraje a pak prostředek. Co tam zběre, protože to nevychází na dvě jízdy. Zbytě třeba by to teda stačilo vzít to jenom dvakrát a prostě ten okraj trošku nechat a pak vzít třeba jednou jakoby za nějaký čas, ale stejně nemám tady co jiného bych dělal, akorát bych tady seděl a koukal, takže to beru pečlivě od kraje ke kraji. Jezdím teda nejradši tak, abych měl ten kraj po levé straně, protože na to koště je tady vidět, že de facto na tu pravou část já vůbec nevidím přes ten výložník, takže tam se blbě hlídá kraj. Zase na druhou stranu teda tady je ten hydromotor, takže se musí dávat trošku bacha. Byť teda on má před sebou ještě takovou trubičku jako chránící, ale nechce si někam narazit. To máme, nic moc. Neskočíme do té škarpy. Se přepnout světlo. Teď to možná uvidíte, jak se to vyklopí, jo, něco z toho vypadne. Se to zaklopím zpátky, přepnu si to světlo. Souvím si s tím ven. Můžeme pokračovat směr dál. Mě to teda docela baví, to čištění té silnice. To sranda. A dělám to tady tak, že jezdím tady ten úsek k tomu přejezdu. Takže po každý, co odjede kolega s fekálem. A pak třeba vždycky jednou za jakoby dvě jeho otočky, tak jedu i do vesnice. Ale tam je to minimum, protože prostě většinou se opouchá tady. To je dobře, protože v té vesnici mezi těma autama to není úplně paráda. Trošku si to už přizvednu. Zase přepnu světlo. Vysypat.
klepat, zavřít, přepnout. Ještě vezmeme ten prostředek. Šest replika. Musím trošku férem. Na zem. A poje s tajnem. Kruha tačíme. 10 minut. No. Kam tady to bude asi kratší vlog, protože se k tomu není co říkat. Takže si to jenom takhle ukážem. To háže ven, to byla to, to byla se plný. Ojojojoj. Ale občas to prostě tlačí, to byla to před sebou, že se to nevejde ani, že to ani nenajde k tomu koši. Třeba to trošku pokud. To zametem. Přibývá docela rychle, ta kapacita toho zásobníčku vepředu není jako kdo ví jaká. Hlavně tady ještě je takovýhle bláto a on ten střed je tady nejvýdivnější, takže... Tak, normálně si stojím na brzdě, reguluji si tím trošku tu rychlost, abych tady pozbíral ten bordel, co tady vypadal. A vypadá to, že dobrý. Tak jezdím teda na tu dvojku a ani nějak moc extra jako nešla tu na plyn. Na takový trošku vyšší volnoběh, aby tak úplně netrpělo jenom na volnoběh, takže někdy. Tam někde třeba, když je to jakoby velký nános, tak si prostě přibrzdím. Reguluju si tu rychlost tou brzdou, ale to je minimálně. No, tady třeba není skoro nic, klidně trošičku můžeme zrychlit. Jako na to koště to pobere hezky. Potom žádná. A už se mi teda stalo i to, že mi tady bouchla hadice. Praskla. Začal mi z toho lítat ven volej, takže tu jsme vyměnili. A jinak je to koště takový bezproblémový, no. Ještě to má, dáme ten boční přimetáč, který je zvednutý teďko. Ten jsem ještě ani nikdy já nepoužil. To je na odmetání třeba od zdi nebo od obrubníku. To ani nevím, jak se používá, nebo jak se to sklápí nebo něco. Právě to já jsem to nepoužíval. Ještě nebyla příležitost. Jinak zdravím samozřejmě do videa Peťu s Barčou, Tomáše 32 HD, kluky z Traktorka video s Aleši a Ondru, Lukas Agro, ten mě minule taky zmiňoval ve videu, takže tě zdravím, díky moc. A ještě bych chtěl pozdravit Marka Nováka, si psal o pozdravení a všechny ostatní, co si píšete, abych vás zmínil ve videu. Takže jak jsem sliboval, ukážem si to, ten smeták zvenku. Tady je ten boční kartáč, který to přihání dopředu. Jedno opěrný kolečko vepředu, dvě jsou pak tamhle, jedno je na jedné straně, druhý je na druhé straně. Tady to takhle je ten zásobník. No, jméno toho koště teda, nebo toho jsme takové Bemo Series 25, ale nevím, jak je to firmy vůbec.
Tady to takhle je vlastně ten zásobník, který se vyklápí, tady na té písnici. Tady je ten hydromotor, který pohání ten smeták. No, tady jsou ty zadní opěrný kolečka, jedno a na druhé straně potom tamhle vzadu druhý. No, a takhle vypadá ten smeták, samotnej. Který teda připojený je tady dvouma hydraulickými hadicema. Jedna je tlak, druhá je zpátečka, vrací zpátky volej. Tady je ten kabel, tady je připojený k tomu pracovnímu světlu. No a to je vlastně všechno. Tady je pak ještě nějaký kohout asi na ten boční kartáč prostě. No a tady takhle jsou ty ližiny, ve kterých se to může hýbat nahoru dolů, takže víte, že tady je dost místa, dost prostoru. Jo, v tom je to vlastně uchycený a v tom je to v té plovoucí poloze, jakoby. Takže takhle je to asi všechno. A možná mě slyšíte, protože venku dost fouká. Se na ten záběr vlezem dovnitř. Já vám děkuju moc za sledování. Budu rád za každý like, odběr. Jestli vás něco zajímá, ptejte se do komentářů nebo na Instagram. Odkaz máte v popisku videa. A spolu se uvidíme u dalšího vlogu. Takže díky moc a čau.